Ne, nech toho. Nyní vás vítám u dalšího videa. Video bývá kratší, ne? A dneska u tohohle videa bych vám ukázala moje známky z žákovské knížky. Já tu žákovskou knížku mám tady. Jo, já ti tu kameru potom dám. Takže tady mám tu žákovskou knížku a začneme češtinou. Takže já ji najdu tady. Doufám, že to vidíte. Takže já vám řeknu známky. 10.9. diktát, jednička. 17.9. diktát, jednička. 21.9. čtení, jednička. 24.9. diktát, jednička. To jsou sami diktáty. 1.10. diktát, jednička. 1.10. taky zase 1.10. ale čtení. Další čtení, to bylo jednička. Další písemná práce. Jednička. Já vím, mám tady, já nevím, 2 trojky a několik dvojek. A je to půjde až potom. 5.10. čtení. Jednička. Diktát, jednička. Doplňovací cvičení, jednička. A teď pozor. Doplňovací cvičení, trojka. Diktát, jednička. Popis hračky, jednička. Diktát, jednička. Diktát, dvojka. Doplňovací cvičení, jednička. Vypravování, jednička. Čtení, jednička. Diktát, jednička. Vypravování, jednička. Doplňovací cvičení, dvojka. Doplňovací cvičení, další dvojka. Diktát, dvojka. No, jo. A další diktát, jednička. Takže ještě mi chybí jeden zápis a budu dát na další stránku. Takže teď jdeme na matiku. Takže já vám ukážu. A teď vám přečtu. Takže matika. Plus minus do 100, jednička. Plus minus do 100, jednička. Slovní úlohy, jednička. Slovní úlohy, jednička. Plus minus do 100, jednička. Slovní úlohy, jednička. Plus minus do 100. Dvojka, dvojka, jednička. Písemná práce, dvojka. Násobení, dělení, jednička. Násobení, dělení, dvojka. Geometrie, jednička. Geometrie je taky jednička, další. Geometrie, násobení, dělení, jednička. Násobení, dělení, taky jednička. A prověrka, taky jednička. Takže další, takže to byla matika, teď další. Prvouka. Tady je jenom jedno, že jsme vypravovali něco na Třebíč. Takže kdybyste neviděli, v jakém místě bydlím, takže je to Třebíč. Další je angličtina, test 1, jednička, jsou sami jedničky. Numbers, jednička, dialogů, taky jednička a test 2, jednička. Takže to je dobrý. Další anglicko-jazykové hry, to nic. Deštní, teďka výtvarní výchovy, deštník, jednička, město, jednička, konvice s čem, jednička. Další je pracovní výchova, slunečnice, to jsou taky samé jedničky, záložka, jednička, podzimní listy, taky jednička, strašidla, taky jednička, ježek, jednička, sova, jednička. Hudební výchova. Zpěv, jednička, zpěv, jednička, zpěv, jednička. Já jsem vám zapomněla ukázat. A tělesná výchova nic, takže to nic. A jinak chyběla jsem ve škole jenom jednou, to vám taky ukážu. Takže
to by bylo z dnešního videa asi všechno. Co, já ti tu kameru vrátím. Skoro 2 minuty. Takže pro dnešní video to bylo všechno. Takže já se s váma loučím. Takže mějte se krásně, skládejte básně. Mějte se krásně, skládejte básně a pusa.